Dalším důležitým okruhem v Radovánku je sport. Judo, stolní tenis, základy sebeobrany a další. To je jen výčet z možností, které Centrum volného času nabízí. Máme florbal, máme kroužky sebeobrany, vlastně od taekwonda přes karate, všechny možné sporty. Já osobně si myslím, že sport je důležitý, aby děti byly od malička aktivní. Jednak přibývá nejen v Plzeňském kraji mezi dětmi, ale i v České republice hodně obézních dětí. A tím, jak byl covid, tak nejen rodiče, ale i děti přestali na sport děti posílat a děti zpohodlněly. Takže myslím si, že je dobré aktivizovat rodiče a rodiny, aby děti dávali zpět do sportu, aby posílili řady dětí nejen v Radovánku, ale ve všech střediscích volného času, DDMK, ale i sportovních klubech a neziskových organizacích, aby sport se stal skutečně dominantou a sportovala celá Česká republika. Mnoho úspěchů slaví sportovci z Radovánku i v zámoří, například v jihoamerickém Orlandu, kde vyhráli mistrovství světa v gymnastice. Sportovní gymnastika jako nosný pilíř Palovky, což je naše pracoviště, má už dlouhodobou tradici, vychováváme tady děti a žáky už několik let, několik generací. Začít se sportem v Radovánku může opravdu každý, a to už od 4 let věku. Co se týká věkových kategorií, tak pracujeme od nejmenších dětí, od přípravek, a to ve všech sportovních kružcích, které tady máme, přes mírně pokročilé až k těm soutěžním dětem, které jsou úplně nejstarší. Že jsou v Radovánku ti nejlepší trenéři, dokazuje i fakt, že kroužek badmintonu vede mistr České republiky v tomto sportu, pan Bedřich Valenta. Vzhledem k tomu, že středisko volného času stále sílí a malých i velkých návštěvníků je čím dál víc, začíná na další sportovní aktivity chybět místo. Aktuálně prostory, ve kterých se pohybujeme, ve kterých trénujeme, jsou dostatečné, ale vzhledem k tomu, že se každý rok rozvíjíme a neustále rosteme, tak by bylo vhodné, kdybychom měli víc možností, kde trénovat, víc hal, víc prostoru právě pro sportovní moderní gymnastiku především, ale také badminton, kde vlastně jako sehnat prostory pro badminton je v Plzeňském kraji velmi těžké. Přístup k dětem v Radovánku je zcela individuální a jinak tomu není ani při florbale. U těch malých dětí je potřeba zdokonalovat každý individuální sportovní činnosti, takže nehrajeme jenom florbal, ale zaměřujeme se při rozcvičce na fotbal, na vyvíjenou, na házení, na kopání, na všemožné sporty, na všemožné aktivity v kolektivu. Profesionální přístup a snaha, aby se stal sport každodenní součástí života, je motem každého trenéra. Celkový rozvoj těch dětí je, aby se naučili od každého něco s největším zaměřením na ten florbal, kde každý rok nějaký 2-3 talenti se vyšvihnou až do florbalových klubů. Další oblíbené sportovní kroužky, které v Radovánku můžeme navštívit, jsou například judo, stolní tenis, sebeobrana, minisportovka, horolezectví s rovnou dvěma základnami v Plzni a Kazimově, nebo takzvaný cheerleading, což je propojení akrobacie a gymnastiky, stavění lidských pyramid, skoky a tanec. Začíná se vždycky od úplných základů, kdy se učí opravdu na zemi a postupně se vlastně navyšuje ta úroveň až po ty složité prvky, kde už dělají salta ve vzduchu, twisty, kde už vlastně nemá ten člověk, který je nahoře, ten top, ten flyer, už nemá žádnou oporu, je vyhazován do vzduchu a vlastně tam provádí nějaký akrobatický prvek a pak je dochytáván tou partou dětí dole. Používáme třeba airtracky, airbloky, různý dopadový duchny, kladinky, které jsou vlastně v současné době měkčené, že jo, dřív byly ty tvrdý, pevný, teď se používají ty měkký věci, o které se nezraní, že ten nácvik je vlastně jednoduchý, oni se nebojí. Je tam odbourání toho strachu a ty děti se s nás jako učí. Ať se v Radovánku zaměříme na kterýkoliv sportovní kroužek, jedno mají společné. Kvalitní a profesionální trenéry, kteří děti vedou nejen k úspěchům, skvělým výkonům a sebedisciplíně, ale také k lidskosti a fair play.